Přesně tohle a ještě mnohem více jsou hody v Kosticích, které probíhají každý říjen již několik let po sobě. Šohoji a děvčice se oblečou do krojů a baví jak sami sebe, tak celou obec, která se přijde podívat na veselé tance, zpívání a slavnostní průvod. Jak celé hody probíhají, nám neřekl nikdo jiný než kostičtí stárci. Hody začínají pro nás už 14 dní před vůbec jakoby samotnýma hodama, protože my musíme jít pro máju. Co tady za náma stojí teda, tak tu máju vlastně jedeme 14 dní předem, jezdíme s koněma. Dovezeme ji sem, potom 14 dní vlastně strouháme do tak, aby vypadala prostě na ty hody seriózně. A následně se teda v pátek postaví májky u hospod, u stárku, u starostky. Potom se v sobotu se postaví tahle mája, je předhodovní zpívání a v nedělu to pokračuje hodovní zábavou, jak teď vidíme tady. A v pondělí jsou mužácké hody takzvané, což znamená, že jsou mužáčtí stárci. Nejčastěji to bývají nějací samozřejmě známí s krojovanýma, že jo, musí tam být nějaká tradice. A ti mužáčtí stárci, tak k ním se později večer v pondělí jde na takovou besedu, kam jde i muzika, tancuje se tam, popíjí se, jak všude ostatní. Takže a večer zase naopak sem přijdou hlavně mladí v pondělí a máme tady takovou už uvolněnou zábavu, prostě to takové komediální, bych řekl. No, kostická chasa má co zařizovat, protože jak jste slyšeli, program je opravdu nabitý. Ke všemu tomu veselení je ale potřeba i dobrá hudba. Hodně dlouho už tam hraje dechová hudba Lanžočanka, Lanžota. A doufáme, že to tak bude i nadále. Ale už jsme na nich zvykli, oni jsou zvykli na nás a Oni se těší na ty hody, věděli, co jich tady čeká. Oni už ani jako nezavřeli nic radši. Už tu kapelu ani neobjednáváme, ona už je objednaná pernamentně a oni vědějí, že tady mají být. Bez dechové hudby Lanžočanka by to nejspíš nebylo ono. Na kostické hody se přišla podívat i paní Zdeňka Rabušicová. Že ji neznáte? Tak se podívejte do průvodu na Červenice. Většina z toho, co vidíte, je její práce. Jak se vám tady líbí? No mně se tady líbí ohromně. Já jsem rodačka, tak já sem patřím a já v tom žiju od děcka, takže mě folklor jako takový, to je moje. Šiju prakticky od Podivína až po Lužice, tady celé ty dva okresy vlastně se k nám jezdí. Protože na celých dvou okresách jsme jenom tři, v Bojanovicích, v Kosticích a v Lanžotě, takže je to jeho hafo. A říká se, že to upádá, ale my máme furt tolik práce, není to pravda. Je to dědina od dědiny. Možná se říká, že v poslední době folklor upadá. Jak nám ale už paní Rabušicová řekla, není to pravda. V Kosticích jsou stále mladí šohaj a děvčice, kteří říkají, že v tom rozhodně chtějí pokračovat dál. My od malička chodíme vlastně v kroji a dostali nás do toho mamka a babička. A co tě na tom nejvíc baví? Asi ten kroj a ty hody. Plánujete v tom pokračovat, až budete i starší? Určitě. Chodíš rád v kroji? Jo. A co se ti na tom líbí nejvíc? Ten verbuňk. Je to moc krásné, nádherné, kroje, počasí, všechno vyšlo, krásné. A vy jste místní nebo nejste? Ne, já jsem z vedlejšího města, Lanžhot. A co vás sem vlastně přivedlo na tyto hody? Mám tady vdanou dceru, takže jsem vlastně přijela i s mojí matkou, babičkou a abychom neseděli jenom teda u toho jídla na hody, tak jsme se šli podívat na tu krásu krojů. Krása krojů přilákala nejen tuto paní, ale spoustu dalších, kteří se rok co rok chodí dívat na tuto krásnou tradici.